Pepinka. Říkáme Pepinka, protože nám to vždycky píšou kluci, pošli Pepinku.75 názvů přirození, what the f? Čet reálně, kolik tohle způsobů můžeš najít na to, abych si řekl svému penisu? Názvy přirození. Giggle. No, ale to nemůžu říct, kámo. Když nechceš, tak to neřekneš, to vždycky nějak pokecáš, že jo? To dole třeba. Tam dole vždycky říkám. No, tak jako v nějaký konverzaci, tak asi tam dole. To tam dole. Nebo spodní region. Jako ono je to někdy fakt docela hanlivý. Třeba bych našel 75 jako způsobů, jak říct pětistovce. Je to nějaké posvátné místo. Pipi? Mušlička. Mušlička? Mušlička nebo Julča. Julča. Se pepinka. Pipina, podle mě. Buď je to pindělovra, nebo je to... Ne, já říkám často péro. Nevím, Kamil. Dušan. Frata. A kdy dropne nový memky? A kámo. Franta, Lojza, nevím, co tam všechno padalo, takový ty klasický ty. Nebo čemu, jako prostě péro, nebo... Já mu neříkám nijak, prostě je to péro. Prostě to jsem péro. Ne, asi já mu nijak neříkám, prostě se tak jmenuje. Holčička. Buchtička. Květinka. Venušem. Mušlička. Nemám pro ní jméno, prostě je to kámoška. Kámoš. Malej kámoš. Tykáme si. Pindia. Pindia. Čet. Pindior. Pan tenis. Čet, proč ženy mají doslova tolik názvů a my muži máme tak tři? Moby Dick. Je to Moby Dick. Ale to je hodně velká ironie teda. Jako Hulk. Mega náklad. Péra a šéf, no. Jako svojí padínu, jak nazývám. To je ale sprostá. Jako přijde mi vtipný tomu říkat třeba buchta. Ale jak je to prostě Pepinka? Říkáme Pepinka, protože nám to vždycky píšou kluci, pošli Pepinku. Čet, doslova tohle to žádnej kluk. Čet, reálně najdi, ukaž mi prstem na kluka, který tohle z toho pošle ženský. Čet, reálně, kdo pošle takovýhle dotaz prostě. Děláš si ze mě kozy, to já bych v životě nenapsal. Reálně, tohle to bych v životě nenapsal. To já bych to, by to ani nedovolilo prostě. Odeslat. Já bych si připadal jak ten indický cápek, co vždycky píše show bobs and vagene, please. Bych se bavila s kamarádkami, nebo když třeba kamarádky mě něco říkají, tak bych si řekla, že řeknu pinda. Ale tak jako když se asi o tom bavím, tak asi vagina normálně, no. Pak na tomu s přítelem říkáme hračka, že se s tím jako hlejeme. Co ti jebe to nový Poppy Playtime DLC, vypadá lity zatím. Dřív s bejvalkou jsme mu říkali špunt. No dřív to byl. Tady, já tě žádám, tady. Špuntík, ale ty časy už jsou dávno pryč. Když jsem byl fakt mladý, tak to byl cipísek, ty k***. Nebo Ani, mu občas říkám. No, jako anakonda. Co ti je***? Vždycky, když to musíš vysvětlit, jak je to lepší. Péro. Lani junior. Malý sochy. Small one. Ty? The small one. Fanfrlín. Lil Dicky mu říkám. Lulánek. Protože u mě je to, že já jsem jmenu Vojta Dick právě. Takže jako... Já to pochopil. Já myslím, že zrovna odpovídám lidem jako, aniž bych to musela nazvat. Jo, asi to nazvu normálně jako vagina, no. Říkám tomu dospěla. Jony. Jak? Jony. Jony? No, it's too hot to handle. Čau. Nech mě ti vysvětlit. Co? Ty jsi to nejhorší. Jakmile říkáš svému pohlavnímu orgánu podle Netflix show, tak máš problém. Jako v moment, kdy přijdeš a řekneš, tohle je můj Lucifer, tamhle jsou dveře. OK, tady se díváme na HBO. Čem ta hra je? Máš 100 kartiček a na každý je 5 kategorií. Chat, dead ass. Wow. Tohle je můj boomstick. This is my boomstick. Alan Wake 2 bude jako exkluzivita na Epiku. No, tak to jsem asi jako čekal, ale Control byl taky nejdřív na Epic, ne? Jsem asi čekal, že reálně budou pokračovat v stejně s tou smlouvou. Mundáčku, dík za 15 měsíců, děkuju ti. Leon Fox, dík za 17, já mu říkám Dr. House. Tady dnes máš Giggle. Co je Giggle? Co to je? Resident Evil, ale 400% facial expressions. I'm sure each one would prove a great mystery.
ally. I've been waiting for you, Mr. Oh, really? A hero searching for his daughter. Huh? Hassel arouses suspicion. Yeah, and so do you. Uh-oh, yep, something's going on. Oh, hello. Pain blood. She's gonna wake up soon. Sure, I don't know, I don't like how you giggle. Mother, oh shit. Fresh you escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Yes, počkej moment, odkud vzali ten obličej Ethana Winterse, ten mu namodovaný? To je ale giggle. Tak. Hororovka Kalisto Protokol dostane příští týden nový placený obsah. Placený? A co tam jako bude? Contagion mod, Watchtower skin, 14 nových způsobů, jak umřít. Co? Počkej. Nový skin Watchtower, 14 nových způsobů, jak umřít a těžký úroveň, těžký režim Contagion s permanentní smrtí. A to je placený. To se to normálně doslova dává, je to, to je úplně běžný, že to dává nová obtížnost na animace za peníze. Kámo, co ti? Kolik za to chtěj? Tady není cena. Kolik za to jako budou chtít? Doslova Kalisto scam. I ta základní hra stojí se... Chat! Já myslím, že stála 70, nebo stála 60. Jo, Season Pass je tady. The Outer... Jo, to je ještě Outer Way Skin Collection za 5 Eček. What the f... Jo, hardcore mod patch notes, tak mám zase to... Tyto hry by neměly být, tohle by nemělo být DLC, tohle je industry standard. Are you wasting my money again, son? To mě p***, single player hra je jako live service. To mě p***. Čeje, to mě p***. No nic, no, tak hele, jakoby, otázka je. Zrecenzuje Indian to DLC. Joe, je to snad červený oblek za $5. Kámo, to je klasický Angry Joe video. Jak tam ty hraje to, co to tam hraje, tu hru, to Evolve. Jak tam najde ten store, ty, a jak tam jsou ty, jak tam je ta zbraň, která je přebarvená na modro a stojí $3. Jak tam z toho má takovej meltdown, že mu úplně nabíhá žíla. Tu-du-ty-tu-du-ty-tu. No to je, ty vole, to je hrozný. Čau Vojto, koukni na nový post od Starovce na i... Já vás nenávidím, nenávidím influencery, nenávidím vás do jednoho. Nenávidím vás do jednoho, ale když už si to nakousnu. A on je vlastně pátek, že jo? Hail to the king, baby. Hele, víš, já to jako... Já to asi jako nechci číst veřejně, fakt vždycky jako nechci. Opravdu jako nemám o to jako zájem. Jako já, mě, hele, jako mě je celkem jako jasný. Mě je celkem jasný, že to bude jako asi nějakým způsobem probíraný. A, ale víš co, tohle to není jako úplně Twitch téma za prvý a za druhý. Já jakoby ty vztahy rád řeším, protože že stejně chápeš mě, když nefungují. A je to, takže... Ale nevím, tohle jsem přijde nečekal, že by to něco takovýhle z toho bylo, takže tak. Každopádně jako prakticky jde ty dá jako o to, že rozchodový post je z velké části její PR výmysl, o kterém přesvědčila i mě,
Realitou je, že jsem byl v posledním měsíce v stavu pravidelně podváděn i ve vlastním domově, ve vlastní sprše, na vlastní kuchyni. Byl mi láno každý den do očí a následně jsem po rozchodu byl zneužit, když jsem pomáhal milovanému člověku přestěhovat se, řešit všechny problémy, které se objevily kolem, a netušil jsem při tom, jak se mnou ve skutečnosti bylo zacházeno. Řekl jsem mi, ať si bytu vezme vše, co uzná za vhodné, chtěl jsem být fair a přispomocnou ruku a Feroz nenašla slušnost mi říct se pravdu. Čet! Co vám stane, když se přestěhujete do Prahy? Já mám pro Prahu pouze jeden song, jmenuje se Enema a vystihuje to, co bych chtěl s Prahou udělat. Co bych si přál. Jsem přívalové deště. To jsou dobrý dva, kdy se rozešli, co má být. A to super není vůbec pointa, lidi se rozešli, kámo, bylo o tom jako post, tady se to něco úplně jančího, ale to je důvod, proč to chci řešit. Protože to není platforma za prvý, ti do toho je ho, když s tím jako někdo z nich nebo oba šli veřejně. To je první. Za druhý, na Twitchi celkově jako tohle to řešit je strašlivým způsobem je obtížný, protože Twitch má reálně drtivý většiny platform. Tak proč to řešíš? Já neřeším, reálně ty vole, cápek mi řekl, ať se na to pojám, chce na to kliknu. Přečel jsem si začátek, vůbec to neřeším, já na to neřekl svůj pohled, já na to řekl svůj názor, chápeš mě? Ale jako docela masivní trapošení tady vidím v pátek, 10:30. Unlucky, očividně neplatí ty vole, že když je day off, tak druhý stream potom je klidný. Měl jsme dobrý run. Kapslok, chudák, David. Ale to je zase jiný rozchod, teďko skipuješ, teď reálně přeskakuješ z jednoho do druhého. Jo, rozumíš mi, to je zase jinačí. Ale jaký to štěstí, že máme dva v jeden den? Let's go! Chat, když už tady máme tři, tak já, teda dva, tak já přivolám, já přidám ještě jeden, já jsem se taky rozešel, chat. Když už jsme v tom, je pátek, mám otevřený pivo, chat, taky jsem se rozešel. Včera jsme to ukončili s Lukášem Last Game Blitzem, křítkem, protože mě furt podváděl.